Jedině nebude dalšího videa, dneska jsem tady speciálně s Housem a Artixem. Každopádně, když jsme se spolu nastěhovali, tak tady bylo a přibylo spoustu nových pozitivních komentů, který si dneska přečteme. Vytáhl jsem samozřejmě ty nejšťavnatější, abyste byli na ně připraveni. Artixi, já vím, že máš postižení, ale nemusíš nám ho ukazovat, jo, na internetu. Každopádně, je to takový mix krásných komentářů, buď co pozitivní nebo negativní, ale co se na ně řeknete, hoši? Ježíš, tak tenhle je nejlepší. Tohle je na první video. Já vám ho rovnou přečtu. Víš, co je fail? Že si ukázal adresu a všechny ty děcka před barákem jsou strašně odravní, ani snaha o reupload. Hlavně, že ti tvůj inteligentní editor zamaže SPZ-ku, která je obyčejným lidem stejně k ničemu. Počkej, máme fucking před barákem. Ty vole, já to nevím. Počkej, fakt? Kámo, ale to jsme, hoši, to jsme ale fakt nezvládli, my jsme prostě tu adresu nezablurovali. No počkej, je úterý, je půlnoc a oni jdou zítra do školy, pochybuji, že tam nějaký budou. Někdo do školy, ne, ježi, to bude prostě. To chci, aby přečel Kuba. Tohle, tenhle byl na mě. Přečti ho, kámo. Přečti ho, prosím. Ne, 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 přečti ho. Přečti ho, já potřebuji, to je můj ego trip. No pojď. Slyšela jsem, že podle vědců, kdo má doma rozházené věci, je vysoce inteligentní. Já jsem to vždycky věděl, že jsem inteligentní, kvůli tomu jsem jako chodil na střední, že jo. Já mám matury toho šicovi. No Mike, ne. Kdybys byl vysoce inteligentní, tak nejsi youtuber. Proč ne? No, viděl jsi nějakého doktora, co je youtuber? Nebo třeba inženýra? Doktor Hauser. Ne, protože YouTube, ale je vlastně ta, YouTube je ta práce nad tím, že jo? To je přesně ono, že místo kroužky jdeš potom na YouTube, že se chceš dělat. Takže proto spousta YouTuberů má jenom základ. Dobrá, jdeme dál. Počkat, další, tohle je pro Artixe. Já nevím, proč jsem přečetl, vybral jsem na ty nejlepší komentáře. Můžeš ho tam dát jako rovnou. Jo. Nikola Košťálová před jedním týdnem. No. Odpovědět, dát palec nahoru. Jak to nechci přečíst? Počkat! Já to potřebuji přečíst, to je jediný poslední komentář, který byl v těch dvou tisíc. No tam je i mezi tím něco napsané. Jo. Artix má totální svaly. Ne, to je Bax má svaly. Bax má svaly. Jo. A kde? Je to vidět, že? Můžu se na ten komentář podívat. Ona tam zapomněla taky ty Biggie Band smajlíky, jakože jo, Bax má svaly. Strašně líbí aj ten, pojď to přečíst. Mně se prostě tenhle komentář strašně líbil. Já ani nevím proč. Kousek od vás, bídlí kámoš. Děkuji za informaci. Počkej, tohle ještě není to nejhorší, má to 3 lajky. Ulice Šperlova, Praha 4, opravdu jste tak hloupí. Teď to má 4 lajky. Já nevím, jestli jsem jako to tady zmínil. Kdyby jsme byli hloupí, tak točíme v Černobylu. A teď si tohle pro tebe, já ani nevím proč, já to nebudu tyhle bíp věci, proč vůbec je tam dávám, kámo. Zkus to přečíst. No, počkej, já to nebudu, já jsem teďka četl, to je pravda, to je spíš na Kubu tady tohle. Ne, já jsem četl, ty bys to měl zkusit přečíst. Já. Shingeki no Kyojin. Ne, zkus to ty, Maxi. Shingeki no Kyoni. Shingeki no Kyoki. Kyojin to bude, ne? Jo, Kyojin to je, no. Shingeki. Shingeki. Ne, to bude Jill, nebo je Shingeki. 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 Vy tam hledáte strašně moc jako přízvuk. Shinegi! Ne, vy tam hledáte strašně moc jako výslovnost nebo něco takového. Shinkeki! Ne, přištěte to normálně, úplně normálně. Shingeki! Shinegi! No? Shingeki no Kyojin. Shingeki no Kyojin. Shingeki no Kyojin. A víte, co tam dá? No. Jaký rád spadíme. No, Attack on Titans. Skvěle. Skvěle. Kuba, budeš šikanovaný, že ne? Fortnite. Už začal, nebo Fortnite. Už začal. Kolik jsi dal peněz do Fortniteu? Ještě takhle, pro diváky. A už má i draka, už máš další otázky. Další otázky. Mohl jsi si toho draka? Jo. Ne! Takže on má už vlastně 2 skiny za 4000 V-Bucksů. Oh, to je kolik, to je 400 Dček? Jak tak? Nebudem se o tom bavit radši. Jsem rád, že nikdo se neptá na mě. Jo, to je skvělé. No, spíš jsem rád, že se nikdo neptá na mě. Mám rád Vedryho. I Artixe, ale Vedryho víc. To jsem neměl dávno. Těch 9 lajků tam ještě. Držíš to. Ne, pojď, až za půl roku budou říkat, že mají radši mě víc. Wow. Možná takhle fungují všichni, no. Přijmou tě. On je takový ten adoptovaný pes, kterýho nikdo nemá. Co se stalo? Ne. Ty vole, dokážete zůstat aspoň tak na místě a nestěhovat se. Mám. 13 lajků. To bylo tečka. Dokážete zůstat aspoň tak na místě a nestěhovat se. Tak a co když máš jako hlad a chceš si jít čapat kostíka tyba do ledničky? Právě, mimochodem, někdo mě všechny vyžral. Jo, Kubo. My jsme teďka jednali. Někdo mě vyžral moje kostíky. Kamo, on kecá. Já když jsem odjížděl o víkendu, tak byly skoro plný. A přijel jsem, že jsem prázdný. Neměl jsem ani jeden. Přísahal. Ty jsi to byl ty? K
Kámo. Jste jsme jenom na Kubu, kámo, seděl jsem všechny. Neseděl jsem všechny. Kámo, já jsem tady nebyl. Vidět, nebo co? Já jsem tady nebyl a Kuba to nejde. Kámo, já jsem nesežral. Jo, možná tak maximálně jednoho až deset. Já jsem, kámo, já jsem nežral. Já jsem nežral. Jednoho až deset. Kolik jste Artixovi zaplatili, aby s vámi bydlel? No, tak jako. Mě taky zajímalo. S vámi, vy jste holky. Jo, no. S vámi, vy jste holky. Jako moc tam toho nevidím. Jako museli mě uplatit, že jo, to je jasný. Bylo to těžký, ale my si zvládneme uplatit, jako nemusíme se uplácet peněz. No, ok, dobrá, radši další otázka. Nás stačí jemný dotyky. Radši já s váma fakt tady nemůžu být v jedné místnosti. Jo, jak děláme, jak najednou tyhle. Pojď k nám, Namaluj mě jako jednu z těch francouzských dívek. Ok, dobrá. Super, že jste vzali Pepu k vám, protože ti bude učit Fortnite. Nebude, že nás kašle. Vůbec se stává nekamarádi. Jo, ale nehrám s tím, kdo má míně jak 4 KD. To je další baňka pro Vedryho. Já nevím, jestli všichni se to pamatujete, kámo, my jsme měli baňku. Pro zdobu. Na zdobu. Jo. Byl venku, protože nebyl s náma. Počkej, my jsme tam nechali. Jsme tam nechali Herdina. Ne, my jsme tam nemohli nechat Herdiu. Kámo, to nemůžu říct na video. Pak si pošlu ti 5 litrů, když v dalším vlogu hodíš Pepu do bazénu. Kámo, jsem rád, že mi dáš 5 litrů, abych to nejspíš udělal i za míň. Ty vole, 5 litrů, ty vole. To je celkem dost, kámo. Tak běž se na půl, to ti stojí. Počkej, já nevím, teď ten bazén zamrzne, když ti tam schodí. Kámo, štyť 5 litrů. Tak spadneš na led. A jsi v pohodě. No, to je pravda, ale jako 5 litrů, kámo, to jsem viděl za tu dobu, co teď sedím. Gamble, no. Když Baxtery zlobí, tak ho zapíská. Ne. Co? Kámo. Teď se píská 24-7. To nedělej. Tady se píská 24-7. Do it. Nebudeš pískat. Do it for the views. Já jenom čekám, kámo. Hej, pak si podívej tamhle. Podívej se tamhle. Gam. Proč? Tamhle. Nebudu se tam dívat. Tamhle se podívej. Ne, nebudu, kámo, pane, to čekám sakra. Dobrá, další otázka. Vy uděláte... Prdele! Vy uděláte house tour a pak se odstěhujete. Halsi, to bys někdo mu řekl, kámo, jako to není otázka. Tak to má zásadní plán, že potřebuješ ty videa, potřebuješ ten kontent. Jo, přesně, musíš to. Protože natočíš house tour, tak co budeš dělat? Znova už house tour točit nemůžeš, že jo? To je pravda, to musí jít pěkně na závěr, a to pravda na závěr tohohle baráku. Ne, nebude. Jako nemůžeš dvakrát vydat house tour v jednom roce. Tak víš co, až vydáme další house tour, tak se zase odstěhujeme. Přesně, to je logický, kámo. Proč si myslíte, že se stěhujeme? Myslíš, že nás to baví? Kámo, 700 000 views! Já pak koupím další barák a prodajím ho zas. Jako nejspíš ano. Máte se jako prasata v žitě a furt se stěžujete. To měla být čárka, ale není. Čárka ale. Co budete dělat, až YouTube skončí? Nebo vás prestanou sledovat lidi? Tak pak půjdete dělat popelare a ten barák neutáhnete bez nás? Byste ten barák neměli? A až je to fakt intenzivní, kámo. A až to vše skončí, protože vše jednou skončí, tak budete trosky, který nic neumí a já vám nezávidím. Je se líbí, jak jsi tam přidal ten přízvuk tomu, kámo. Já se vyučím a budu mít stálý příjem a ne ze dne na den ze mě nebude troska. Jeden like. Má to vlastně jeden like. Se líbí ta věta o tom vyučení. Kámo, já mám pocit, že tam měla i dokonce chybu, ale jsem si úplně jistý. Tam... Podívej se na to. To je ta část, která se mě fakt jako líbí. A mně se líbí, jak prostě... Jako není ještě, jde vidět, že ještě... A mně se líbí, to je člověk, který napsal vyučit s někým i pohled. Jako je to znamená, takové... že si úplně nejsi no, jistý, to přesně, až se vyučí, že jo? Bude troska. Ne, jako upřímně, já bych nedělal popelář, že bych spíš dělal třeba v Mekáči, kámo. Já bych fakt jako bral ty slevy. Mě by bylo jako, kámo, máš McDonald's kartu, že jo, a máš každý tři. Já mám kolik, třetí burger? Fakt, ty vole, já jsem myslel, že tam je nějaká slova, ale nevím kolik. Počkej, a věta, bez nás byste by něký i. Oh! A já si říkám, byste. Přestaň! Přestaň! Jako prostě no. Dobrý, jdeme radši dál. Aspoň, že se vyučí chlapec. Pak si to řekneš, že jdeš do posilovny, uděláš střih a řekneš, že jsi z posilovny zpátky, neznamená, že jsi si v ní byl. Kámo, byl jsem v ní, proč to má 28 lajků? Počkej, zeptám se. Artixy. Pepo, byl tam? Kámo, nemůžeš mě teďka vyautovat. Takhle to nefunguje. Tam bylo strašně moc lidí. Wow, kámo, kdo ti pomáhal, ty vole, zvednul ten bench, kde se zvedal úplný. Počkej, já jsem si vzpomenul, ty jsi... No, já si to moc dobře vzpomínám, kámo. Já jsem si vzpomenul, jestli jsem dělal záhlí mezi těmi lidmi. Hej, někdo se tam fotil s nějakým malým klukem a nevím, jestli to byl ty nebo nějaký kulturista tam. No, já si myslím, že to byl já, protože kulturista, to jde ke mně. Ne, dobrý, pak jsem fotil ještě někdo, no a to byl takovej nic moc. Jo, to byl ty? Kámo, ty končíš u mě. OK, každopádně,
nevadí, tohle nás bude oficiálně, že díky moc, že se zdívali, jestli vám to líbo, nebo jestli jste dělali video, když se lajkujte, nemusíte, naši nějaký finálový slova na závěr. Kámo!